Dobrý den, mé jméno je David Morgenstein, jsem tvůrcem kanálu Fox Nature a v první řadě vám chci poděkovat za sledování mých videí. V tomto krátkém videu vám chci ukázat, jak tyto videa tvořím, jakou techniku používám a uvidíte také finální výsledek. Není na co čekat, jdeme na to. Benzín. Jo, benzín. Co moje? No, to je tajná zásoba. Kamera jede.